Já vás vítám u druhého dílu a pokračování pary. Minule jsme končili žraločími zuby, to znamená, seznámili jsme se všeobecně s nějakými charakteristickými znaky skupiny pariby a seznámili jsme se částečně se znaky žraloků. Budeme pokračovat v druhém dílu a to, že si představíme několik druhů, opravdu jenom na ukázku jenom pár druhů žraloků. Začneme tím nejmenším z nich, což je máčka skvrnitá. Je to drobný žralůček, který dosahuje okolo těch 50 cm, půl metru. Je to takový opravdu skvrnitý žralok, který žije hlavně někde při dně u pobřeží a živí se adekvátně malou kořistí. Občas tyhle ty žraločci bývají viděný třeba v mořských akváriích. Tím, že jsou malí, tak nepotřebují tak veliký prostor a bývají často chovaný v mořských akváriích. Takhle vypadá žraločí vajíčko. Je to jakási kapsa z úchyty, aby to vajíčko neodneslo proud. No a tady v tomhle vajíčku vlastně probíhá celý embryonální vývoj, nebo v té kapse z toho vajíčka probíhá embryonální vývoj. No a po nějaké době se vlastně malý žralok vysouká ven, odplave, nikdy neuvidí svoje rodiče a žije si svůj vlastní život. Tohle to se děje u žraloků v teplých oblastech, ale někteří žraloci, kteří žijí ve studené vodě, tak vlastně ten vývoj embryonální probíhá uvnitř břicha, v podstatě v jakési děloze, a je to vlastně adaptace na tu studenou vodu. Dokonce je prokázaný, že ty žraloci jsou tak obrovský predátoři, že uvnitř toho břicha matky se mezi sebou požírají. Takže opravdu žraloci jsou veliký predátoři a občas i kanibalové. Tohle je asi ten nejznámější žralok a nejprofláknutější žralok, Carcharodon carcharias, což je velký bílý žralok. Někdy se mu taky bohužel říká žralok lidožravý, což ale je špatně, tím už vlastně ho stavíme do pozice, že ho vlastně nemáme mít rádi a ono to tak není. Tyhle ty žraloci dorůstají 4, 5, 6 metrů. Velký žraloci dneska už jsou málo k vidění, protože člověk loví a likviduje. A díky především různým filmům, jako jsou Čelisti a podobný, tak člověk k ním má negativní vztah. Není to úplně dobře. Kořistí těchto žraloků jsou savci, lachtani. A je pravda, že tyhle žraloci občas útočí na lidi. Je to ale z toho důvodu, že vlastně silovita plavce nebo surfaře nebo někoho, kdo plave prostě na hladině, tak tomu žralokovi připomíná toho lachtana. No a on ho zkrátka tím kousnutím ochutnává. No a z toho pak vzniká spousta problémů. Takže je fajn ho vidět z dálky určitě, ale rozhodně není důvod tyhle ty žraloky likvidovat nebo se jich bát. Žralok velký bílý. Obdobně na tom žralok tygří, což je jakási popelnice oceánů a moří. Žralok tygří dosahuje obdobných rozměrů jako žralok bílý. Tygří je proto, protože má takové trošku tygra připomínající pruhy. A je to žralok, který funguje jako popelnice moře. A v jeho žaludku bylo nalezeno spoustu věcí, které s potravou vůbec nesouvisejí. Různé cedule, zbytky, oblečení, plastů, dřeva, všeho možného, co my lidi do toho moře přes řeky a přes odpadky všechno dostaneme, tak tyhle ty žraloci to občas sežerou. Mají v žaludku silnou kyselinu sírovou a mohou to strávit po nějaké době, ale samozřejmě jim to nedává žádný živiny. Takže tenhle ten žralok se jinak živí rybami, vodními ptáky, chobotnicemi, občas savci. To znamená, je to opravdu velký žralok a patří do šestice žraloků, u kterých je prokázáno zaútočení na lidi. Ale zase není potřeba se jich nějak bát. Závěr patří tomu největšímu žralokovi, to je žralok obrovský, nebo taky žralok verlibý.
Je to opravdu veliký žralok, který svými rozměry připomíná verlibu, ale podle typického tvaru těla je to jasná pariba, jasný žralok. No a ten se živí tím krylem, tím nejdrobnějším, co v moři plave, korýšci, ryby, různý plůdek, ryb, vajíčka a podobné věci. No a vlastně si plave tou obrovskou masou vody s otevřenou tlamu a filtruje tenhle ten drobný život v mořích, ten kryl, no a tím se živí. Tyhle ty obři jsou velice často fotografovaný, jezdí se za nimi turistické lodě, právě z fotografie a potápěči, a jsou to úžasné stvoření, které mají rádi teplou vodu především, a není co dodat, je to prostě krásný žralok, vidět ho naživo musí být úžasný. To jsou ty žraloci, které dosahují až těch 18 metrů, což je prostě kolosální. Jsme u druhé skupiny, která patří do těch paryb. Kromě žraloků jsou typické paryby, tudíž blízký příbuzný žraloků. Rejnoci. Rejnok, typický placatý zvíře, který žije někde na dně. Všichni si umíme představit, jak vypadá rejnok. Z nějakého animáče nebo možná z nějakého dokumentu, těžko říct. Mají sploštělý tělo, protože většina těch druhů opravdu žije na dně moře a ten tvar těla je prostě to nejlepší na život na dně moře. Srůstají jim párový ploutve, takže vytvářejí vlastně kolem těla takový talíř. No a to, že žijou většinou u dna, znamená, že existují teda výjimky a právě třeba ten největší rejnok nežije úplně na dně moře, ale plave prostě v té volné vodě, ale k tomu se dostaneme. Velmi v rychlosti. Pro rejnoky platí všechny znaky paryb. Mořský, tady ale existují právě ty výjimky sladkovodních druhů. Chrupavčitá kostra, predátoři. Rejnoci jsou predátoři, který se živí právě kořistí, kterou najdou někde na dně toho moře. Případně ty největší se živí stejně jako ten veliký žralok, že filtrují z vody ten kryl a ty korýšky. No a patří sem i taková zvláštnost, rejnok elektrický, což je rejnok s takovým poměrně dlouhým ocasem, který je schopný vytvářet elektrický proud a tím vlastně omráčí tu svoji kořist, kterou potom bez problémů sežere, většinou to jsou nějaký ryby. A samozřejmě ale to nese riziko, když na něj šlápne nějaký plavec nebo potápěč, tak může být omráčený i on, což v případě nějakého potápěče s přístrojem, který dostane elektrickou šlehu, tak není úplně dobrý a většinou se tam jako utopí. Že? Mezi ty největší rejnoky a právě tu výjimku, která nežije na dně moře, ale žije někde v tom vodním sloupci, je manta atlantská. Teď, jestli se nepletu, těch mant jsou asi tři druhy. A je to veliký zvíře, který má rozpětí těch ploutví tak jako ke 3-4 metrům. Tady jsou hezky vidět, co je tohleto? Žábry. Nejsou to žábry, jsou to ty otvory, pod kterýma jsou ty žábry. A ta manta vede život toho žraloka obrovského. Otevře tu tlamu. Tady pomocí těchto výrůstků se jakoby usměrňuje proud vody právě do té tlamy a filtruje tu nejjemnější kořist, kterou se živí, no a ta voda odtejká tady pryč. Takže tohle to je manta atlantská, největší rejnok a je to nesmírně zajímavý a krásný zvíře. Míru milovný, úžasný, dokonce ty manty vyskakují poměrně vysoko jako nad hladinu moře. Neví se vůbec, proč to dělají. To taková záhada a rozhodně zajímavý, krásný zvíře.
Tak, mezi Pariby patří ještě několik dalších skupin, o kterých se já teď nebudem zmiňovat. Ale myslím si, že to důležité, aby zaznělo, je, že všichni ty zástupci Parib jsou dneska ohrožený vyhynutí. A samozřejmě za to může kdo jiný než člověk. My víme, že Pariby se rozmnožují hodně pomalu. Kladou jenom pár vajíček a když se hodně loví, jakože se hodně loví, tak vlastně se nestihnou ty jejich děti vlastně jakoby dotvořit, nestihne se obnovit ta populace a tím pádem počet žraloků, ale i rejnoků neustále klesá a patří mezi jedny z nejohroženějších zvířat na zemi a v moři. A ne my bychom měli být ohrožený žralokama, což si spousta lidí myslí, ale my likvidujeme ty žraloky. Likvidujeme jich stovky za minutu. No a samozřejmě, kromě jiného, s tím souvisí i znečištění toho životního prostředí, různé chemické látky, které vypouštíme do toho moře. No a speciálně asijský trh je proslavený tím, že loví ve velkým žraloky a využívá chrupavku těch žraloků, a to dost brutálním způsobem, využívají hlavně ploutve a vaří se takzvaná prostě polívka z žraločích ploutví, která má zachránit od všech nemocí a udělat vás nesmrtelným, a je to samozřejmě blbost. A těm žralokům jsou zaživa odřezávaný ploutve a jsou vyhazovaný zase zpátky do moře, kde vlastně se utopí, protože nemůžou plavat a sežere někdo jiný a dlouho se trápí. A tohle to jsme schopni dělat. No a Čína a obdobné státy jsou právě proslavený tím, že drancujou tyhle ty zvířata kvůli vlastně blbosti. Prosím vás, chrupavka, to je to, o čem jsme se minule bavili. Jako rozdíl mezi žraločí chrupavkou a jinou chrupavkou není nějak zásadní. Využívá se ze žraloků, se využívá vlastně všechno. Asi si můžete jako běžně koupit nějaký žraločí steak někde. V nějakých makrech a podobných hypermarketech se dá jako občas sehnat žraločí maso. Žraločí ploutev si nekoupíte, tu vykoupili Číňani. A využívají se třeba žraločí játra a tak. Je taková zvláštnost, že třeba u žraloků nikdy nebyla prokázaná rakovina. Žraloci umějí nějakým způsobem bojovat s rakovinou. No a samozřejmě ty Číňani si myslí, že za to můžou třeba ploutve, takže když si dám polivku ze žraloka, tak já rakovinu mít nikdy nebudu, což je prostě nesmírná blbost, ale pomáhá to prodeji polívky, aby někdo mohl vydělat. Nicméně tím likvidujeme ty žraloky. Takže takhle nějak to vypadá a my jsme ty, kdo ohrožují žraloky. My bychom se měli nad tím zamyslet, ne že vlezu do moře a budu se bát, že mě sežere žralok, ale každý žralok by se měl bát člověka. Tak a vždycky jsme se o tom bavili minule u těch mihulí. Myslím si, že by bylo fajn zase tam hodit nějakou zajímavost. Určitě všichni víte, že anglický žralok je shark, od kde jakých dětských písniček. Nicméně, třeba vědět, jak se anglicky řekne rejnok. Bavili jsme se o kostře, o chrupavčité kostře, takže pojďme vědět, jak se řekne anglicky kostra. Zase si myslím, že to znáte, protože je to poměrně jako běžný slovo. Nicméně třeba chrupavka, jak se řekne anglicky chrupavka, už jako málo kdo bude vědět. Třeba se vám to bude někdy hodit. No a anglický název těch Parib je hrozně složitý. Nicméně jsem ho tam jako napsal, samozřejmě to nikdy nikdo po vás chtít nebude, ale co vy víte, až vás jednou bude živit ochrana žraloků, tak se vám to bude hodit, že jste se to tady v 7. třídě řekli. Takže to je za mě všechno.